Kdo byli protektorátní příslušníci zavraždění ve dnech 24. října 1942, 26. ledna 1943 a 3. února 1944 v koncentračním táboře Mauthausen? Byli to lidé nejrůznějších profesí a snad všech společenských pozic. Od právníků, profesorů, docentů a doktorů až po obyčejné živnostníky, Zaměstnance v dělnických profesích, příslušníky selského stavu či žáky a studenty s ještě nedokončeným základním a středoškolským vzděláním. Věkový profil těchto lidí zahrnoval několik generací. Jindřišce Novákové bylo 14 let, když dokázala chladnokrevně odpovědět dvěma zvědavým ženám, které se jí začaly u Baťově prodejny v Libni vyptávat, proč odvádí kolo, které tam odložil zraněný Jan Kubiš. Ještě větší zkouška ji pak čekala, když byla společně s dalšími dvěma z 60 libeňskými dívkami předvedena na gestapo, kde postupně procházeli před průzorem pro promítače v kinosále Pečkova paláce a obě uvedené ženy měly poznat děvče, je školo odstavené u prodejny Baťa odvezlo. Popravena byla i 17-letá Helenka Králová, dcera Václava Krále, Jehož adresu parašutisté z antropoidu dostali od štábního kapitána Jaroslava Šustra až v letadle. Václav Král parašutistům poskytl významnou pomoc. Obstaral jim nové pracovní knížky a zprostředkoval jim kontaktní adresu na Václava Rutu v Praze. Od něhož vedlo spojení k hlavním podporovatelům parašutistů Zelenkovi Hajskému a rodině Moravcových. Záchytnou adresu Václava Krále využili v dubnu 1942 parašutisté ze skupin Antropoid, Outdistance a Silver A při plnění úkolů vyplývajících z přípravy operace Canberry. Zapálení signalizačních ohňů těsně před náletem spojeneckého letectva na plzeňskou Škodovku. Do styku s parašutisty se dostala i nejlepší Helenčina kamarádka Olga Fersterová Jiříkovičová. I ona byla v den zatýkání zadržena v bytě Králových při prvním výslechu však Helenka do očí gestapáku odpřísáhla, že Olga byla v bytě náhodou a že nikdy žádné parašutisty neviděla. Gestapáci ji uvěřili a díky tomu Olga přežila. Do stejné věkové kategorie patřili také Karel Svěrák, kterému bylo v době popravy 15 let a dalších 13 nedospělých děvčat a chlapců. Výraznou skupinu mezi popravenými představují příslušníci Sokolské obce – Především ti, kteří byli na podzim roku 1938 po přijetí Michovské dohody vyhnáni z obsazeného pohraničí do vnitrozemí okleštěného státu. Po příchodu parašutistů do Prahy se jich ujal Severočech, učitel a příslušník Sokolské odbojové organizace Jan Zelenka Hajský, který do péče o ně zapojil Václava Nováka z Libně, vyhnance spod Mokel u Děčína. Ten zajišťoval zásoby potravin, potravinových lístků a ošacení prostřednictvím svého přítele ze Sokola, železničáře Václava Marečka, který se po vyhnání z pohraničí na podzim 1938 usadil v Mělníku, kde na výzvu Václava Nováka již v roce 1941 zorganizoval s členů místního Sokola Bohuslava Bubníka, Ferdinanda Černického, Augustina Repce a dalších vlastenců z obcí na Mělnicku odbojovou skupinu. Ta poskytla parašutistům v Praze velmi aktivní podporu. Právě z Mělnicka proudila na adresu Václava Nováka v Libni vydatná potravinová pomoc. Statečné chování těchto lidí po zatčení zachránilo některé členy podpůrné sítě před nejtěžším trestem. Například Bohuslav Bubník a Ota Paneš byli po několika týdnech věznění a výslechu na gestapu propuštěni. Do odbojové skupiny Jana Zelenky Hajského patřil například také učitel Bedřich Kubice. Po útěku z pohraničí na podzim 1938 pracoval v kanceláři Zemské školní rady. Úřadoval v domě v Magdeburské, dnes Letenské ulici, kde v přízemní bytě žila Ludmila Soukupová se svou neprovdanou sestrou Marí Kovárníkovou. Do okna jejich bytu nosil zaměstnanec technické zprávy Pražského radu František Šafařík, Někdejší žák Zelenky Hajského důležité informace o přítomnosti zastupujícího říjského protektora Reinharda Heidricha v Praze a o jeho jízdách autem do Panenských břežan. Zelenka Hajský mohl uvedené zprávy snadněji vyzvedávat, když jako důvod svých cest do Magdeburské ulice uváděl návštěvu kanceláří školské rady. Další Zelenkův krajan a přítel ze Sokola, obchodník Miroslav Moravec, díky své profesi, Dodával podpůrné síti odboje všemožným způsobem obstarávané potraviny. Mezi Zelenkovi spolupracovníky patřily také rodiny Vykoukova a Hanzlova. Rovněž oni do roku 1938 žili v pohraničí, byli vyhnáni do vnitrozemí a po březnu 1939 se zapojili do odbojové činnosti. Všechny uvedené osoby a rodiny z pohraničí na základě přímé osobní zkušenosti s německým nacionálním socialismem poznali, a byli si vědomi, že svobody lze znovu dosáhnout jen aktivní činností a třeba i za cenu obětování života. S vědomím všech rizik se zařadili do první řady domácího odboje. Nemalou skupinu zavražděných tvořili lidé s myšlením a činností spjatí s náboženskou vírou. Byli mezi nimi lidé soustředění kolem pravoslavného kostela Cyrila a jako třeba kostelníci Karel Louda a Václav Ornest či Jan Sonevent který jako předseda sboru starších České pravoslavné církve umožnil ukrytí všech parašutistů pobývajících v Praze v kryptě tohoto pravoslavného chrámu. Všichni až do posledních chvil dokázali neohroženě a pevně vzdorovat zlu, které se kolem nich dělo. Do stejné kategorie patří představitelé Českobraterské církve evangelické, například rodina Petra Favka, v níž se do obětavé podpory parašutistů z Antropoidu zapojili i manželka a dcera Rela Liboslava. Také akademická YMCA formovala osobnosti, které aktivně působily v odboji a do jejich osudu zasáhly události kolem atentátu. Hlavním patřil doktor Jaroslav Valenta, duší náboženský filozof a společenský reformátor. Obětavě opatřoval prostředníky pro rodiny popravených a perzekuovaných lidí. Pro běžence hledal úkryty. Sám se musel od prosince 1941 skrývat v ilegalitě. O sudové noci po atentátu byl dopaden v bytě rodiny svého přítele evangelického faráře Jaroslava Šimsi. Byl podroben tvrdým výslechům. Z útrav gestapáckého trýznění chtěl uniknout sebevraždou, která se mu bohužel nepodařila. Úředníci gestapa ho krutým nátlakem nutili k výpovědím. Když to nemělo výsledek, odvezli na kobylskou střelnici, kde mu před očima zastřelili oba rodiče. Obstál i při konfrontacích se spolupracovnicí z akademické YMCA s Deňkou Pakovou. Přestože gestapu nic neprozradil, byli postupně zatčeni i dalšího blízcí přátelé z YMCA, doktorka Gertruda Šašková a doktor František Šmakal s manželkou. Do dramatu Heidrichiády byli významně zapojeni rovněž představitelé řídícího aparátu různých veřejných institucí i soukromých firem. Jen z oblasti zdravotnictví své zkušenosti odboji poskytli Alexandr Miniv, ředitel nemocenské pojišťovny, doktor Jiří Pleskot, ředitel Ústředního svazu nemocenských pojišťoven, doktor Soběslav Sobek, první ředitel plicního sanatoria ve Vyšných Hágách ve Vysokých Tatrách, doktor František Šmakal, Bývalý ředitel Československého Červeného kříže a doktor Jan Včelák, ředitel Masarykovy ligy proti tuberkulóze. Celkem tedy pět ředitelů v té době velmi renomovaných organizací. Jednalo se ve směs o lidi ve věku kolem 45 let. Vyzrále a zkušené, na vrcholu sil, s přehledem jak ve svém oboru, tak v souvislostech evropského a světového dění bez ohledu na své společenské postavení a jemu odpovídající dobré sociální zajištění a majetkové zázemí, se plně a cílevědomně exponovali v odboji. Totéž je možné prohlásit i o mnoha dalších lidech s akademickými tituly. Mezi popravenými v Mauthausenu nalezneme vedle 13 lékařů také 6 právníků, čtyři inženýry a jednoho architekta. Parašutisty z výsadků Anthropoid, Bywalk, Silver A, Audistance a Intransitive však obětavě podporovali také lidé pocházející z nejprostších společenských poměrů. Dělníci, drobní živnostníci, malozemědělci. Neměli majetek, významné společenské postavení ani akademické tituly. A mnozí z nich nikdy neopustili rodnou ves. Po generace však byly vychováváni k úctě, pravdě a pomoci bližnímu. Byli jim štěpován jasný a ostrý obraz toho, co je pravda, a že proti lži a násilí se musí bojovat, a to i za cenu obětování vlastního života. Patřil k ním například Stanislav Albrecht, zaměstnanec Janečkovi továrny na Pankráci. Jeho přítel Oldřich Frolík, již zmíněné sestry Ludmila Soukupová a Marie Kovárníková. Tovární dělnice Anna Malinová nebo truhlář Ludvík Vaněk s manželkou Josefinou, kteří ukrývali doktora Břetislava Ličku v Ouběnicích. Nejtragičtější a nejméně sourodou skupinou mezi odsouzenými byly členové rodin a příbuzní parašutistů. Gestapo se jejich vypátrání a pozatýkání věnovalo se systematickou důsledností hlavně proto, aby mohl být naplněn akt pomsty. Ne všichni z nich totiž patřili k aktivním odbojářům a někdy jejich jediným proviněním byl právě příbuzenský vztah. Přesto i oni nesli svůj osud statečně a nepokořili se před svými katy. Mezi dvěma z ty 94 zavražděnými se ocitli také lidé, kteří nepatřili ani k českému odboji, ani mezi příbuzné parašutistů. Byli mezi nimi například Anna Maruščáková a Václav Říha. Oba mladí lidé se nedobrovolně stali bezděčnou záminkou pro tragédii lidic. Gestapo je surovým nátlakem donutilo k nepravdivým výpovědím, kterými rafinovaně dokazovalo vykonstruované stopy atentátníků vedoucí do lidic. Jejich popravou se pachatelé a praví viníci chtěli zbavit přímých svědků vlastního podvodu a zločinu.